Takže dobrý odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás všechny. Pilotní program a pokus projektu Tři rodiny, jeden národ, otazník. Jsme v Českých Budějovicích, máme tady dvě prominentní, úžasné místní rodiny. A proč jsme tady? V souvislosti s významným výročí, 30. letem, který představuje jak svobodu, cesta do ní, cesta z ní přes tu svobodu a přes začátek normalizace, na rozdíl od spousta článků, pořadů a pokusů, které se zabývají s otázkou, jací jsme, co to znamená být Čechem, tak my tuhle otázku otevřeme přes jiný pohled a jinou cestu a je to cesta, která je známá pro nás každého. Poněvadž každý z nás patříme do nějaké rodiny a ta rodina tady byla vlastně odjakživa přes všechny generace, přes všechny etapy, přes první republiku, druhou republiku, druhou světovou válku, komunismus, normalizaci a samet a posametové období. Takže máme tady reprezentanty třech generací z dvou rodin a budeme se je ptát na to vlastně, jak žijou, co považují za důležitý, za méně důležitý, jak se koukají na svoji vlastní rodinu, jak se koukají na tu druhou, na ty další rodiny, co jsou jejich priority, co je spojuje, co je rozděluje a co to znamená pro ně, tudíž i pro nás, být Čechem. Takže jestli dovolíte, já představím účastníky a máme tady rodinu na levé straně, pokud máte videozáznam, to je rodina Dvořáková, tady je paní Naděžda Dvořáková, který je 80 let, je tady pan inženýr Vít Podroužek, zeď, tomu je 55 let a jeho syn Vojtěch, který mu je jen 29 let. A na druhé straně máme rodina Macháček, Monika, když tu zleva doprava, je nejmladší, tý je 29 let, otec Michal, 52, a maminka a její bratr Ivana a Pavel, 73. Takže začnu tím, že požádám vás, abyste postupně zmačkli tlačítko a abyste se osobně představili a řekli nám ne míň než 3 a ne víc než 10 vět o sobě, abychom jenom vás trošku poznali, takže jestli můžu poprosit Naděždu Dvořákovou, aby začala. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Naděžda Dvořáková, jsem narozená v roce 1939, to znamená, že jsem prakticky nezažila první republiku více než několik měsíců, ale to vůbec neznamená, že by naše rodina o první republice nevěděla vůbec nic, protože samozřejmě člověk i jako malé dítě získává mnoho od svých rodičů a ty prožívali první republiku od jejího vzniku. Jsem narozená v Českých Budějovicích, vystudovala jsem Fakultu architektury a pozemního stavitelství v Praze a znovu jsem se vrátila do Českých Budějovic, do stavoprojektu, kde jsem pracovala do roku 1989 a krátce po sametové revoluci jsme s manželem, který je také architekt, si založili vlastní architektonický ateliér a pracovali asi až do roku 2002-2003. Tak nějak a nyní jsme v důchodu, ale nezaháleli jsme ani v důchodu, založili jsme si obecně prospěšnou společnost se jménem Svět jako domov a 15 let jsme se podíleli na pomoci ve válkou rozvrácené Jugoslávii po občanské válce. Děkuji, pane Vít. Já se jmenuji Vít Podroužek, je mi, jak již bylo řečeno, 55 let. Narodil jsem se v Českých Budějovicích, kořeny mé rodiny pochází z Brložska, konkrétně z Českých Chalup.
Mám 3 syny. Moje manželka pracuje v Jihočeské vědecké knihovně, já se živím jako učitel informatiky a mým celoživotním koníčkem je hudba. V roce 89 mi bylo 25 let, takže v podstatě skoro polovinu dosavadního života jsem prožil v totalitě a polovinu ve svobodné republice. Děkuju a nyní Vojte. Dobrý den, jmenuji se Vojtěch Podroužek, je mi 29 let. Jsem narozen v Českém Krumlově. Mojí profesí je hudba. Živím se jako hobojista ve Filharmonii v Pardubicích. Děkuji, Moniko. Dobrý den, já se jmenuji Monika Macháčková, respektive Toncarová, Rozená Macháčková. Narodila jsem se v Praze. Vyrůstala jsem v Hluboké nad Vltavou a studovala jsem v Německu 2 roky, nyní žiju v Mladé Boleslavi, pracuji pro Škoda Auto a vlastně vracíme se s manželem do regionu, kam sahají naše kořeny rodinné. Tedy vracíme se zpět do Českých Budějovic. Děkuji, Michale. Dobrý den. Předně bych rád poděkoval panu doktorovi za to, že nás pozval, že vybral z plejády zajímavých rodin jihočeských právě tu naší jako jednu ze dvou v vašem pilotním projektu a přeju vašemu projektu zdar. Jmenuji se Michal Macháček a pocházím sice z Prahy, narodil jsem se v Praze, ale vlivem okolností jsem vyrůstal v jižních Čechách, konkrétně v Hluboké nad Vltavou, v rodišti mojí matky. Oženil jsem se v roce 89, konkrétně 15. prosince 89 v revoluční Praze. Vzal jsem si za ženu paní inženýrku Blanku Běhalovou, dnes Macháčkovou, s kterou mám 2 roztomilé, hodné a krásné děti, dceru Moniku a dceru Alžbětu, kameramanku. Pracoval jsem původně po vystudování gymnázia a neúspěšném pokusu na ČVUT fakultě stavební jsem pracoval ve výpočetním středisku Mototechny. Později po revoluci jsem byl spoluzakladatelem jedné z prvních leasingových společností v Československu a osud nás přivedl v roce 95 zpátky do míst mého dětství, to jest na Hlubokou, kde provozujeme společně s mojí životní i profesní partnerkou Blankou hostinskou a pivovarskou či pivovarnickou činnost. A nyní maminka a tandem maminka a bratr. Ivana a Pavel. Dobrý den. Já jsem Ivana Macháčková. Ivana Vytisková. A je mi 73 let. No, narodila jsem se tady v Budějovicích. Do porodu vlastně, tak jsem žila tady, na jihu. A pak jsem se odstěhovala, provdala do Prahy. No a tam dosud žijím. Děkuji. A Pavel? Dobrý den, jsem Pavel Petráček, je mi 70 let. Narodil jsem se v Českých Budějovicích, ale celý život vlastně žiju na Hluboké nad Vltavou. No a půlku života jsem strávil v totalitě, dá se říct půlku života po revoluci a nyní jsem v důchodu. Děkuji, takže máme 2 rodiny, 3 generace. Musím říct jako hned na začátku, to, co je mně zřejmé, je, že se spíš zeptám, je tady někdo z vás, kdo rád a pravidelně chodí do hospody nejnižší kategorie, nebo kdo bydlí v paneláku, tak to tady nemáme a to přeci jenom je nemalá část našeho národa. Na druhé straně máme lidi, kteří jsou bezesporu každý velice zajímavý. Všiml jsem si, že téměř každý z vás cestoval do ciziny a že máte profesní zájmy. Tady paní inženýrka Dvořáková hned upozornila na aktivity, takže jako první se zeptám otázku, kterou už všichni jste slyšeli. Zeptám se tu nejmladší generaci, teda v
tom případě Vojtu a Moniku, jak se koukáte na tu nejstarší generaci ve vaší rodině? V čem vás imponuje, neimponuje? Je vám to jedno? Máte stejné priority? Je tam rozdíl? Znamená pro vás ta minulost něco nebo nekoukáte se na ní? Já se ptám v souvislosti s tím, že Moniko, vy jste odpověděla na tuto otázku písemně v dotazníku, cituji, pro mě je klíčové momentální štěstí. Ne dřina teď a štěstí pak někdy. Není pro mě ani důležitý materiální odkaz budoucím generacím. Raději budu kvůli dětem třídit odpad, kupovat lokální produkty a šetřit vodu. K čemu jim bude zděděná nemovitost, když se tady nebude dát žít? Prosím. No, to je strašně těžká otázka, kterou jste nám položil. A samozřejmě tady k tomuhle názoru mě vede to, v jaký situaci teď vlastně naše generace žije, v jaký situaci vyrůstala. My jsme vyrostli ve svobodě a nemuseli jsme se moc ohlížet na to, co říkáme, nebo co si můžeme nebo nemůžeme koupit. Takže pro mě ty životní hodnoty se posunuly asi jinam, než vlastně jak vnímají ty životní hodnoty mý jako rodiče nebo prarodiče. A to, co jsem napsala, ten odkaz vlastně těm dětem, tak pro mě je opravdu důležitý se zabývat tím, jak ta planeta bude fungovat, protože naši předkové se tím třeba nemohli zabývat nebo prostě neměli pocit, že to téma je důležité. My dneska víme, že to téma důležité je. A to materiálno, dneska je strašně populární termín mindfulness a ono to prostě, ono to má svůj důvod, aby člověk byl šťastný tady a teď, protože zítra nás může přejet auto a může být všemu konec. Tak pro mě je důležité prostě teď být šťastná. A to je celé. Takže tady a teď. Vojto? Můžu poprosit ještě otázku zopakovat, to je jedno? Otázka je, jak se vlastně koukáte na vaší generaci uvnitř vaší rodiny, hlavně když se koukáte na babičku nebo na starší lidi, jestli vnímáte tam vůbec nějaký zájem, rozdíly, je to pro vás relevantní, jejich zkušenosti, v čem jste jiný, v čem jste lepší, horší? Tak já jsem na tu otázku vlastně v tom dotazníku odpověděl, že my jsme vyrostli v době svobody, zatímco prarodiče vyrostli v tom totalitním režimu. Ta zkušenost je určitě jiná. Měli třeba omezenější možnosti studia, cestování, takže v tomhle určitě jsou ty zkušenosti odlišné a taky si myslím, že mají mnohem víc těch životních zkušeností. My je máme ještě před sebou všechny. Já se vás zeptám rovnou, co byste dělal vy, kdybyste se narodil do totalitního režimu? No, tak to je těžká otázka. Určitě taky záleží, do jaké rodiny se člověk narodí. To si myslím, že hraje velkou roli. Takže z hlediska toho, že víte, co víte o té minulosti, přizpůsobil byste se, fungoval byste jinak, snažil byste se o něco jiného, vy jste hudebník, takže nemohl byste vycestovat ven jen tak třeba. Přizpůsobil byste se, nebo nevíte vlastně, jak byste postupoval? Postupoval bych se svým nejlepším svědomím. Někdy je třeba i některé věci obětovat a zachovat si třeba morální nějaký zásady. Takže podle toho, jak se tváříte, určitě se vás nikdo tohle nezeptal, což svým způsobem je taky pozoruhodné. Moniko? No, je to hrozně, hrozně těžké soudit, protože my jako známe ty příběhy, víme, co probíhalo v naší rodině, že tam vlastně mý předkové byly perzekuovaní, ale je hrozně těžký říct, jak já bych se zachovala a jak... Ráda bych byla hrdina, ale nevím, nedokážu to říct.
Takže tohle je svým způsobem možná velice zajímavý bod pro další přemýšlení a diskusi v jiných zemích, které prošly radikální změnou. Je mnohokrát názor na tu minulost mnohem vyhranější, třeba v tom Německu. Já se zeptám rodičů teď, jestli orientujou své děti, nebo dostávají nějakou inspiraci nebo návod od svých rodičů k tomu, aby vlastně probírali tu lineární historii uvnitř té jedné rodiny, která byla stejná pro všechny ty naše rodiny. Michale? Víte, já si myslím, že skutečně, jak už jsem slyšel dneska, krásný názor, není důležitý tolik výchovnej vliv učitelů, ale rodiny jako takový. Já jsem přesvědčený, že klíčový je, použiju frázi, snažit se vychovat děti jako slušní lidi. To za A. To slušní lidi obsahuje v podstatě všechno. Je to mantra, kterou bych se zaklínala a uzákonil bych ji jako univerzální předpoklad toho, aby společnost do budoucna, myslím ti, i tu mikrospolečnost, to jest rodinu, která tvoří základ většího společenství až do formátu státu, aby fungovala dobře. Co se týče vlivu rodiny, tak vidím dvě roviny. Jedna je podvědomá, to jest děti samozřejmě, ať si to možná neuvědomujeme, nebo to není tak patrné, tak vnímají, jak se chováte, jak mluvíte, jak žijete, s kým se stýkáte. A co se týče konkrétně naší rodiny, tak Monička tady už naznačila, že my pocházíme v podstatě z buržoazní rodiny, která dostala po únoru určitý osudový rány politického rázu, s tím souvisí ekonomické rány. A my se netajíme tím, že, nebo já se netajím tím, že vychováváme děti jednak k slušnosti, vstřícnosti a k úctě k autoritám, ale zároveň k ostražitosti, k autoritářství. To snad, jestli vám to stačí, nebo jestli tomu rozumíte, jsem přesvědčený, že všemu, co tady budu vyprávět, neporozumíte. To předesílám a na to vás upozorňuji. Tak dobře, to bude o tolik zajímavější. Teď zase druhý tatínek Vít, odpověď. Víte, já jsem profesí učitel a zrovna tato otázka se mě docela dotýká jak v rodině, tak tady i profesně, protože dnes a denně se setkávám s desítkami studentů a můžu porovnat, jak oni se dívají na naši společnost s tím, jak se snažíme vychovávat své děti my u nás v rodině. Já jsem přesvědčený o tom, že to, co ty děti dostanou v rodině, tak samozřejmě je nezbytný základ a bez toho to nejde, protože kde jinde by se to měly ty děti dozvědět? Shodou okolností tento týden jsem sledoval studenty z 4. ročníku, jak se při mé hodině, já tedy učím informatiku, ale jak se bavili o, dostali zadaný úkol z českého jazyka, rozklíčovat zkratky, které se používaly za totality. SČSP, SSM, PTP, KGB a podobně. Bylo velice zajímavé sledovat tu diskuzi, oni v podstatě vůbec nerozuměli řadě těch zkratek, místo ROH říkali roh třeba. Tak jsme si o tom potom povídali a došlo mi, a samozřejmě takhle to celý život se snažím dělat, ty děti sebe vychovávat a říkat jim, jak to v té minulé době bylo. Sebelepší učitel dějepisu, prostě ty děti, nebo od něj se ty děti nedozví, jak to skutečně bylo, takže ten odkaz těch minulých generací, to je jediný způsob, jak prostě to těm dětem předat, oni se to jinak nemají jak dozvědět, to je, já prostě to považuji za nutnost, a kdo to tak nedělá, tak prostě svojí rodině dělá prostě hrozně špatnou službu. Děkuji, jak se koukají nejstarší členové rodiny na to, co tady bylo řečeno, vlastně máte obrovskou životní zkušenost, různé režimy a teď za sebou máte děti a oni mají děti. Jak sebe vnímáte v tomhle tom kontinuitu? Je to začátek anebo je to prostředek? Vede to někam? Co říkáte na to, co jste teď slyšela, paní Naděždo? Mě všechny ty odpovědi, které jsem tu slyšela, potěšily, protože v nich tu kontinuitu vnímám.
Nemyslím si, že nemám, netuším, kolik takových rodin je, ale tyto dvě rodiny, které tady sedí, myslím si, že dokazují už tím, že se tady dokázali jejich členové sejít, povídat si spolu, dokazují to, jak strašně důležitá ta kontinuita je. A my jsme o nic jiného neusilovali a po ničem jiném jsme netoužili, než abychom si dokázali v průběhu našeho života porozumět jak se svými dětmi, tak se svými vnoučaty. Nám se to, myslím, podařilo. Můžu říct možná trochu nadneseně, že my máme rádi je, oni mají rádi nás. A řekla bych, že tu kontinuitu tam vidím, i když jsme všichni procházeli nejrůznějšími obdobími, my tedy třemi, a že každé to období, byť s sebou nese jiné vnější podmínky, umožňuje člověku, aby žil i určitý vnitřní život, který není úplně závislý na tom, jestli žijete ve vnější svobodě nebo vnější nesvobodě. Pokud rezignujete na svůj vnitřní život, život duchovní například, tak se nemůžete zorientovat ani ve svobodě. Proto jsme i pro naše děti a možná i pro naše vnuky se snažili, pokud se nás někdy na něco ptali, nebo my jsme mohli třeba vstupovat do rozhovorů a do jejich přemýšlení, tak jsme se snažili jim sdělit, že základem nejenom naší společnosti český tady, ale společnosti vůbec civilizace, ve které žijeme, že ona žije na, ona se rozvíjí na třech pilířích. To je všeobecně známo, že jsme křesťansko-židovskou civilizací, která ctí řeckou filozofii a římské právo, a základem našeho soužití by mělo být desatero. My jsme to desatero jim samozřejmě nevtloukali do hlavy tak, aby je uměli vyjmenovat, ale snažili jsme se jim dát najevo, které věci prostě nikdy v životě udělat nesmí, a pokud je udělají, takže je to chyba, přešlap, a musí si to uvědomit. Máme tady ještě starší členy další rodiny a zeptám se Pavla, jestli k tomu chce něco říct. Tady vlastně bylo řečeno, jakoby, že tím, že jsme to prošli skoro víc, měli jsme ty různé režimy, že ta rodina možná získala ještě důležitější význam. Souhlasíte? No, tak určitě souhlasím, protože naše rodina, ta byla vždycky tak nějak soudržná. Někdy bylo nás, co se mě týče, tak nás bylo 5 dětí, jo, a otec ten byl podnikatel za první republiky a vždycky nám vyprávěl, jak to chodilo. Tak říkal, hruši, to jako někdy to není ideální, jo, ale člověk se musí tak nějak přizpůsobit. Ale dnešní mladá generace si myslím, že žije v nadbytku materiálním, který dá se říct, že zneužívá, protože ty si na jedné straně bojují proti klimatu, za vodu, já nevím, za co všechno, a na druhé straně lítají letadlama, který dělají na modrém nebi exhalace a všechno, tak lítají sem tam, jo, a to jim nevadí. Proto si myslím, že to je takový dost neupřímný od nich. Jo. A potom bych chtěl říct, že z toho spousta lidí na planetě dělá velký politikum. Jo, to je taková věc, která mě vadí. Takže dostáváme se k dalšímu bodu, vlastně, co nás uvnitř rodiny spojuje a rozděluje. Váží si mladá generace
toho, co pro ní udělali ty z těch starších, a nebo kouká se spíš na to negativně, že nám nechali a nechávají svět, který je stále čím dál více ohrožen vůči jejich nešťastné politice, ať je to ekologická nebo finanční. Moniko? Tak určitě jsme vděční za to, co pro nás udělali, protože bychom tu bez nich nebyli. Já nevím, to je samozřejmě, že jako naše generace je naštvaná za to, jak ty generace předchozí se k planetě chovaly, když to vztáhneme k tomu tématu planeta a ekologie. Ale na druhou stranu, tak prostě jsme rodina, máme se rádi a respektujeme se i za to, že máme všichni jiný názory. Není to důvod pro to, aby jsme se rozkmotřili. Děkuji. Prosím, Vojto. Já teda taky jsem vděčný za to, co pro mě starší generace v naší rodině udělali. Bez nich bych nedělám to, co dělám teď. A co se týče nějakých větších rozporů, tak já si myslím, že v naší rodině nemáme. Výborně, děkuji. Tak teď uděláme jenom takový rychlý cenzus vašich osob a pak přejdeme k další a poslední bodu. Jestli můžete každý z vás tři slova, co jsou vaše hlavní tři priority? Nejstarší generace napřed, Nadeždo. Největší priority. Určitě po zkušenostech, v průběhu mého 80letého života je nejvyšší prioritou víra v dobro. Protože si myslím, že přes to všechno, co prožíváme a máme někdy pocit, že zlo má navrch, tak si myslím, že zlo není tvůrčí, umí jenom ničit a tím pádem nemá budoucnost. Kdežto dobro je tvořivé a proto budoucnost má. Samozřejmě, že další prioritou je soudržnost rodiny a třetí je vděčnost za to, že se mohu cítit příslušnicí mého národa. Děkuji. Ze stejné generace druhé rodiny, Ivano. Zdraví, spokojenost a rodina jako komplet, aby byli všichni zdraví, spokojení, aby jim všechno klapalo podle jejich představ. Děkuji. A váš syn Michal? Láska, všeobjímající, trochu podceňovaná, dneska vysmívaný pojem a vysmívaný životní princip, pokora, osobní statečnost. Ale pane doktore, tři body je málo. To rád slyším. Další tatínek, Vít? Já bych asi zopakoval to, co jsem napsal do toho dotazníku, pouze třemi slovy. Víra, rodina, hudba. Děkuji. Váš syn Vojta? Tak pro mě je to rodina, přátelé a zdraví. A nakonec Moniko? A já se vracím k tomu štěstí, které souvisí i s nějakou duševní psychickou pohodou a láskou v rodině. A jsem dcerou svého otce, vnučkou své babičky, myslím si, že to máme v rodině tohle. Takže děkuji za to, takže máme tady dvě rodiny. Zatím to vypadá velice dobře, bych řekl. Rozumíme si i přesto, že máme různé priority, které dá se říci souvisí s patřičnou generací, máme ty zkušenosti, nikdo nechce nikomu tady ublížit nebo nejsou tady žádné velké problémy. A teď se dostáváme k tomu dalšímu bodu.
Jak se koukáte na sebe a na vaši rodinu, co se týče ostatních rodin a toho, že žijeme v jednom státě? Jakou má roli český stát? To bude otázka číslo 2. A otázka číslo 1, jak se koukáte na to, co to pro vás znamená být Čechem, a odpovězte na to, prosím, z pohledu odpovědi na otázku, rozumíme si mezi sebou jako Češi? Začnu s Monikou. Já jsem žila v zahraničí a pro mě tato otázka znamená, když potkám Čecha v zahraničí jako cizinec, rozumím si s ním, pak musím odpovědět, že ano. A vždycky, když jsme se sešli, tak jsem byla hrozně vděčná za to, že tam jsou, protože právě došlo k nějaký zvláštní chemii mezi náma a porozuměli jsme si. Ať už je to otázka humoru nebo nějakých vlastností, tak ano, já si myslím, že my Češi si podobní jsme. Vojto? Já jsem určitě hrdý na to, že jsem Čech. Pro mě být Čechem znamená být také Evropanem. A jestli si Češi jako národ rozumíme, to je těžká otázka. Asi jak v čem? Politicky si třeba myslím, že úplně ne, ale jinak si myslím, že ano. Já zůstanu ještě u vás, u mladé generace, jako když se takhle setkáváte mezi sebou. Je pro vás důležitý, že jste všichni Češi? Vůbec přemýšlíte o tom, nebo spíš koukáte se na sebe z pohledu, jako co má kdo na sebe a co dělá, co a kdo byl kde? Je vůbec ta otázka té národnosti, té společné kultury ve vaší hlavě? Poněvadž asi troufnu říct, tady vyslovím možná jediný osobní názor, že u nás starších my tohle z toho určitě vnímáme možná trošku víc, jestli ne příliš moc. Prosím, Vojto. Můžu poprosit ještě tu otázku? Když se setkáte s někým mladým, přemýšlíte o tom, odkud jsou? Samozřejmě je tam rozdíl v řeči, ale je to, uvědomujete si tím pádem, že vy jste Čech a třeba jednáte s Němcem a je to pro vás něco jiného, vzácného? Řešíte to vůbec mezi sebou, vaše generace? Já teda můžu taky říct, že zkušenost se zahraničím mám. Studoval jsem v Holandsku a v Německu a já to mezinárodní prostředí, já to mám rád, vlastně výměna těch názorů a pro mě je to pro mě důležitý vnímat nebo poznávat ty názory vrstevníků z jiných zemí a pro mě je to vždycky obohacující setkání. Nikdy nepřemýšlím o tom, odkud jsou, nebo není to pro mě nějaká nepříjemné setkání nikdy. Jasně, Moniko? Mě právě taky to mezinárodní prostředí baví a vždycky mě bavilo právě hledat ty rozdíly mezi kulturama a vlastně troufám si říct, že až v Německu jsem vůbec nad tím začala poprvé přemýšlet, že jsem Češka. Do té doby mám pocit, že jsme se o tom nikdy ani nebavili mezi mými vrstevníky. Takže tatínku Michale, co to znamená být Čechem, jak se na sebe koukáme a tady naše děti, reprezentanti jejich generace, ani kapka xenofobie tam není. Čím to je? Zaplať Bůh, já si myslím, že xenofobie my starší a ještě starší než my, ta nejstarší generace, jak politická, tak občanská, k nám ten jed xenofobie servíruje dost a dost, takže díky, mladíci, díky vám. Ale já mluvím za generaci, no řekněme, Husákových dětí, proč si to nepřiznat, ročník 67, to jest skoro přesně půl života za totality, půl života ve svobodné zemi s těmi neobyčejnými možnostmi. Já jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Jaký je rozdíl mezi Čechem jako občanem České republiky, Spolkové republiky, Německo a
nebudu to tady vyjmenovávat všechny spřízněné či méně spřízněné národy. Neměl jsem možnost žít v cizině, ale měl jsem možnost v 90. letech pracovat pro cizince a s cizincema. Takže já určitý charakteristický rysy, povahový rysy vidím přeci jenom mezi námi a řekněme německojazyčnými sousedy. V každém případě bych ale se vrátil z nějakých nebeských metafor zpátky na zem. No, víte, ptáme se na hrdost k příslušnosti k našemu národu. Budiž řečeno, že žijeme v území mezi horami a mezi hordami. My jsme někde na pomezí západokřesťanské a euroasijské kultury. Poměrně malý národ, který historicky spolu nikdy úplně nesouznil, tak jako národy jiné, i když se nedělám iluze, že na západ nebo na východ od našich hranic, že panovala vždy historicky idylka mezi různými etniky, ale my jsme se historicky, proč si to neříct, nikdy příliš nerozuměli a inklinovali jsme spíš ke kverulantství a k jistým formám brebentění a nesouhlasu, zejména s erárem. To máme geneticky zakódováno a s tím se nedá nic dělat. Neznamená to ovšem, že bychom nebyli úspěšní. Naopak, tvrdím a pořád dokola, a nejenom svým příbuzným, nejbližším, svým přátelům, případně hostům, tvrdím, že máme být na co hrdi, protože Made in Czech je pořád bezejmená, ale zajímavá značka. Vy jste toho důkazem, mimochodem. Děkuji. Víte, vy jste druhý tatínek a taky máte unikátní pozici, že, jak jste řekl, jste učitelem. Vnímáte tyto charakteristiky, o kterých mluvil Michal, v sobě a vidíte je ve svých žácích, anebo jsou skutečně jiní? Jsou to kverulanti? Tak jsou, že my jsme taky byli kverulanti, když jsme byli mladí, co si budeme říkat. Takový ten povzdech, že ta dnešní mládež je prostě zkažená a my jsme takový nebyli, ono to není pravda. Je to pohled prostě stárnoucí generace. My jsme se určitě cítili podobně a to rebelanství prostě v nás bylo taky. A já bych se možná vrátil ještě k té otázce býti Čechem a co to pro mě znamená. Já možná spíš než býti Čechem se cítím, a podobně to tu teda řekl před chvílí Vojta, a my jsme se na tom nedomlouvali, ale cítím se být Evropanem. A v tom kontextu nejenom toho, že jsme teď prostě nějakou řádku let součástí Evropské unie, ale ono to vychází také z té historie vlastně té naší rodiny, protože můj děda za doby hospodářské krize, protože nemohl najít nějakou práci tady, tak on byl tesař, cestoval po Evropě, dělal údržbáře tesaře v cirkuse u Kluckého a u Sarasányho, což byla sama o sobě velice zajímavá historie, a procestoval půl Evropy. Jeho sestra, moje prateta, ve 20. letech emigrovala do Spojených států, do Chicaga, kde žila vlastně až do své smrti v české komunitě. Čili ten pobyt v cizině prostě a komunikace ať se světovými národy nebo s evropskými je mi v podstatě, nechci říct vlastní, ale je mi blízká. To znamená, to, že my jsme za komunismu nemohli cestovat, tak myslím, že si to teďka bohatě s manželkou a s rodinou vynahrazujeme a byli jsme v řadě evropských států, mluvíme s těmi lidmi, zejména ve spojitosti s naším koníčkem, což je hudba, ta nezná hranic, jak všichni víme, takže to jenom podporuje vlastně to vnímání toho evropanství. V naší společnosti občas člověk může slyšet názor, stydím se za to, že jsem Čech, to jako myslím si, že není za co se stydět. Sice ty rozmíšky, které v našem národě poslední dobou jsou, tak by možná zavdávaly tomuto pocitu jako ho přiživovat, ale to určitě existuje v každém národě, takže já jsem rád, že jsem Čech, ale cítím se v podstatě být spíš Evropanem než Čechem.
Děkuji, já zůstanu u vaší rodiny a zeptám se Naděždy jako nejstarší. Teď jste slyšela odpovědi všech možných generacích různých rodin, ale pozor, já se zeptám něco jiného, poněvadž já vím, že vy tu identitu máte jasnou a máte ty pilíře jasný, tak jak to bývá nejenom v naší zemi, ale u ve všech zemích, co se týká starších a zkušenějších lidí. Jak si myslíte, bude vypadat česká identita za 20 nebo 30 let? Jak budou vypadat děti, které bude mít Vojta? O čem budou přemýšlet? Jaké budou jejich priority? Jak bude vypadat jejich svět podle vás? Bude to opět vycházet z toho, co předají té následující generaci. To znamená, já velice doufám, že naše rodina, kterou dobře vnímáme jako čtyřgenerační, tak ona do toho svého nynějšího evropanství už vlastně vložila cosi tím, že můj tatínek nebyl Čech, byl to Rus, donský kozák, emigrant, bělogvardějec, který na pozvání pana prezidenta Masaryka tehdy pro velkou komunitu donských kozáků, kteří skončili na Krymu po občanské válce, vytlačení bolševiky, se rozprostřeli po Evropě, k nám přišla velká komunita. Můj otec sem přišel, když mu bylo 19 let, oženil se tady a v závěru jeho života jsem si uvědomila, že ve svých vnitřních postojích, v tom nejlepším slova smyslu, nikdy nepřestal být Rusem. A já jsem mu za to strašně vděčná, protože já jsem si dlouho myslela, že se tohoto nátěru musím zbavit, protože mi svým způsobem způsoboval mi dost velké obtíže, protože je to povaha, která je slovanštější, citovější a je v určitém kontrastu k tomu západnímu evropanství. Ale do naší rodiny vnesla to, co dnes pozorujeme, že už i ta nejmladší generace, což je generace třeba naší nejmladší dcery a jejich dětí, kteří žijí ve Švýcarsku, a oni tam vnáší to, co Švýcaři nemají. Oni tam vnáší určitou slovanskou vřelost, laskavost, otevřenost, citovost. A rodiny, které jsou tímhletím obohacený, to není tak, že my bychom jen z té Evropy měli brát. My té Evropě, vidíme to na naší vlastní rodině, můžeme nekonečně mnoho předat. Děkuji. Ještě druhá rodina, nejstarší generace Ivana a Pavel. Prosím, Pavle. Tak já bych chtěl říct, že my máme velký štěstí, kde jsme se narodili, protože tady je taková krásná země česká, jo? A Evropa, která je vlastně uchráněná od všakých živelných pohrom a tak dále. Takže co víc bychom si mohli přát, hůř jsou na tom lidi, kteří se narodí někde, kde žijou v bídě a v živelních katastrofách. A to já jako jsem rád a jsem hrdý na to, že jsem Čech, jo, a že žiju tady celkem spokojeně. Ač někdy se člověk rozčílí někým nebo něčím, ale to tak je asi všude. Děkuji. A stejně zpátky k té otázce pro vaši rodinu a tu budoucí generaci, která ještě tady není, tu čtvrtou nebo pátou. Jak si myslíte, že bude vypadat na základě toho, že máme to štěstí, že jsme, kde jsme a možná i jací jsme? Prosím, Ivano. Jsem taky ráda, že žiju, kde žiju. A kolem sebe procestovali jsme s manželem Evropu. A všude, kde jsme se setkali s lidma, tak
to už je v lidech. Někdo je špatný, někdo je prostě nedokáže si vážit něco. No, vždycky, když se vrátíme, tak vrátili jsme se, tak jsme byli šťastní, že jsme doma. Děkuji, já ještě stále hledám ale odpověď na tu otázku, jak si myslíte, že bude vypadat generace ve vaší rodině, která se ještě nenarodila. Jak si budou? Budou to stejně tak pyšní a hrdí na to, že třeba se narodili tady, nebo bude jim na tom záležet? Jak budou vypadat děti od Moniky? Jak si to myslíte, že jak se budou stavět? Já už tady nikdy nebudu. To nevíte. Já se teda zeptám tatínka, jestli může za rodinu odpovědět. Pane doktore Stránský, to jsou ale lišácké otázky. Kdybych to věděl, tak bych to všem řekl, aby se na to připravili. Těžká spekulace a dá se říct, že budou jistě mít něco z nás, alespoň doufám, a protože jsme z úplné rodiny, lépe řečeno mé děti pocházejí z úplné rodiny, s patřičnou, byť někdy přísnou výchovou, tak jsem přesvědčen, že nějaká genetická informace bude a tudíž to budou rozverní, pohlední, pracovití, šikulové. Jsem přesvědčen, že se ve světě neztratí. To si přejeme všichni. Otázkou je, na kterou asi tady a teď nenajdeme hned jen tak odpověď, do jaké míry vůbec máme jako rodina se pozastavit a přemýšlet o tom, odkud jsme a kam jako rodina směřujeme. Je to samozřejmě i doba, která nás tlačí od této myšlenky, ale tak či onak žijeme v jedné zemi, v jednom státě. A zeptám se teď zase nejmladší generace, jakou roli má v tomhle tom mít ten stát, ten národ, ty instituce, to abstraktní, ta politika, to, co skutečně existuje úplně mimo rodinu. Teď nemluvím o infrastruktuře, ale více o naší národně politické kultuře. Jsme stát my? Máme se o to zajímat? A nebo už je to méně důležitý, než to bývalo? Moniko? Děkuji za další těžkou otázku. Myslím si, že to, jakým způsobem my vnímáme, jestli my jsme stát a jestli my jsme i zároveň politická reprezentace, tak to ovlivňuje ta politická reprezentace, protože já bych si přála, abychom byli jeden celek a abychom směřovali stejným směrem, ale v tuhle chvíli to tak nevnímám. A přeju si, abychom byli více jako Evropa jednotní, a tak i v tomhletom bodě si myslím, že se spíš jako vzdalujeme té mý představě. Ale troufám si říct, že to se bude měnit právě i tím, jak naše mladá generace bude početnější i v tom politickém poli, v té politické reprezentaci, tak si myslím, a jsem optimista v tomhle směru, že spíš půjdeme k té jednotě. Děkuji, Vojto. Jsme státmi. Jakou roli má mít stát v našem a konkrétně i ve vašem budoucím životě? Tak já si myslím, že stát má určitě velkou roli v té naší identitě a měli bychom se o budoucnost státu bychom se měli zajímat určitě. Zároveň si myslím, že to, kam spějeme, ovlivňují další věci, jako třeba globalizace nebo digitální média, různé ekologické problémy. Je třeba se o ty věci zajímat a možná můžeme ovlivnit potom, kam ta společnost bude zpět. Děkuji a teď na závěr si dovolím vám každému dát možnost buď se zeptat sami sebe nebo kohokoliv tady, co chcete, anebo říct si, co chcete
Můžete i mluvit o tom, jak na vás působí tato diskuse, poněvadž bezesporu nic úplně takového zatím není běžné, tak jak je to vlastně přijít někam, posadit se do nějaké jednací místnosti a bavit se o těchto věcech. Je to pro vás zajímavý, užitečný? Chcete ještě něco dodatečného říct? Prosím, začnu tady zleva s nejstarší generací, s Naděždou, prosím. Určitě je to pro mě zajímavé, když to není poprvé, co se třeba zúčastňuji v nějakých diskuzí. Těmi diskuzemi a představováním různých projektů jsem musela minulých 15 let absolvovat hodně, ale s těmito otázkami, které takhle komplexně byly kladeny, jsem se nesetkávala. Pokládám to za výbornou věc, protože se domnívám, že právě rodina je dneska ve velkém ohrožení, že se na ní útočí ze všech stran, že je tady spousty tendencí, aby se úloha rodiny snižovala. Já se osobně domnívám, že rozmělňovat rodinu a pokládat za rodinu jakékoliv neurčité svazky je hodně riskantní a možná, že je to díky zkušenosti celoživotní, možná, že třeba některým věcem přestávám rozumět, ale nejsem si tak úplně jistá, že bych jim přestávala rozumět, protože přestože je mi 80 let, tak jsem se musela naučit pracovat s nejrůznějšími technologiemi. Ne dokonale, ale jsem schopná se neustále učit a mladá generace mi nepřipadá, že by mi byla nějak myšlenkově úplně vzdálená. A pokud bych se něco chtěla zeptat těch mladých, tak možná bych se zeptala, jestli jim nepřipadá naše vyprávění třeba o první republice nebo o 20. letech vzniku našeho státu něco tak vzdáleného jako třeba turecké války našich prapradědečků. Tak to se jich rovnou zeptáme, Moniko? Popravdě ano. To už je tak strašně daleko a vlastně babička ani taťka tu dobu nezažili, takže já už nemám s kým si o tom povídat a koho se ptát. Takže je to jenom, nebo nechci říct jenom, je to látka z učebnic a z hodin dějepisu, neříkám, že mě to nezajímá, ale nemám už ten bezprostřední kontakt, takže ano, je mi to vzdálené. Já se ještě zeptám, je vám to líto, nebo jste radši? Je mi to líto, protože si myslím, že právě v té otázce češství bych měla jasnější názor a víc bych si uvědomovala to, že jsem Češka. A domníváte se, že by se mohla najít nějaká forma toho, abyste mohli ti nejstarší setkávat s těmi nejmladšími? Já jsem teď si přečetla o jedné iniciativě, která se jmenuje Dej si kafe s babičkou. Moc se mi to líbilo, protože tahle společnost je skutečně atomizovaná, nejenom rozdělená, ale ona je roztříštěná na jednotlivce. A já to zjišťuji i doma, že my se samozřejmě snažíme tak taktně jako čekat, až se nás někdo zeptá, protože není nic horšího, než si myslet, že člověk musí bezpodmínečně nutně těm mladým něco radit, tím se jim může maximálně zošklivit velmi. Ale připadá vám třeba taková iniciativa Dej si kafe s babičkou dobrá? Rozhodně ano, to se mi moc líbí. Je pravda, že mladí se nezeptají, protože v té době mezi 15. a 20. rokem tak je to třeba nezajímá,
pak nad tím začnou uvažovat a pak často už je třeba pozdě se ptát. Vojto, stejná otázka pro vás. Mně to až tak vzdálené nepřipadá, protože právě přes to vyprávění prarodičů mám pocit, že člověk porozumí víc v té době a to je asi všechno, co bych k tomu chtěl říct. Děkuji, tatínku Vítu, jestli chcete něco k tomu dodat, nebo i ze svého? Určitě, já si myslím, jsem rád, že tady od Vojty zaznělo to, že v naší rodině se o této problematice poměrně dost mluví napříč všemi generacemi, protože kromě prarodičů vlastně i my jako rodiče jsme zase zažili vyprávění svých prarodičů a ty příběhy jsou nesmírně zajímavé a snažíme se je dětem předávat, protože opravdu nemají kde jinde to potom vzít a stalo by za to takové příběhy zaznamenávat. Ale já bych chtěl ještě se vrátit k té, jak jste před chvílí říkal, tu otázku úloha státu. Chtěl bych to ještě vztáhnout k pojmu svobody. To téma tady v podstatě zatím moc nezaznělo v té dnešní debatě a myslím si, že je to velice důležité z hlediska toho, jak se budeme dívat, nebo jak bychom se chtěli dívat na budoucí generaci. Protože v té době sametové revoluce vlastně ta svoboda nám v podstatě jakoby spadla z nebe a my jsme si všichni představovali, že ta svoboda tady je, že to je nějaká konstanta a teď už prostě se budeme mít jenom dobře. A je to jako s kytkou. My jsme si mysleli, že ta kytka je umělá, že bude pořád stejná, ale ona ta kytka je živá. Pokud se o ní nepečuje, tak ona zajde samozřejmě. Takže se o ní musíme starat. A souvisí to s dalším ještě pojmem, s další skutečností, kterou já cítím u té mladé generace, a to je pohodlnost. Já jsem byl minulý týden na velice zajímavé besedě s Mikulášem Minářem z Milionu chvílek pro demokracii a tam tento pojem, ta pohodlnost, se tam, bylo tam spousta zástupců mladé generace a oni se sami byli schopni vlastně sebe reflektovat v tom, že ta pohodlnost je jedním jako z největších problémů té mladé generace, vyplývající v podstatě z toho, že máme tu svobodu. Takže je to takový trošku uzavřený kruh, by se dalo říci, ale mám naději, že ta mladá generace z toho tu cestu najde a my jim k tomu musíme pomoct. Děkuji. Druhý tatínek, Michal. Děkuji. Já už nebudu prezentovat teď svůj světonázor, ale v jeden vašemu zadání, tak mám otázky dvě, jestli dovolíte. Jedna je na, neuražte se vy, starší generace nebo seniori, vás pominu, ne ve svém srdci, ale v kladení otázky. Mám otázku na svého vrstevníka, pana inženýra, a na mladou generaci, a to, když jste cestovali světem, žili jste, většina z vás jste žili v cizině, jestli jste někdy uvažovali o tom, že byste v cizině zůstali, a co vám imponuje na tom našem údolí, že jste tam nezůstali, ale jestli vůbec jste někdy při té svobodě cestování, svobodě názoru a sběru informací, jestli vás to napadlo, že byste se u nás už objevovali pouze jako hosté, ale dovolím si otázku i na vás, přednášející či moderátore, pane doktore, jestli byste pod dojmem 30 let od revoluce, jestli by naopak vy jste dnes odešel ještě jednou a znova, anebo jestli byste to přehodnotil. Váš odchod, děkuji za odpověď. Děkuji, já budu velmi stručný, já bych neodešel, poněvadž jsem se vlastně narodil tam, tak jsem přišel a už nechci cestovat dál, takže já bych tady zůstal a děkuji za vysvětlení. Vůči genetiky bych to dál vybojoval. Ale myslím si, že ta vaše první otázka je velice zajímavá a relevantní, poněvadž už máme 30 let neomezené svobody cestování, porovnání. Každý člen každé rodiny tady dneska vlastně strávil nějaký ten čas v cizině, ale jste přesto tady. Takže pane učiteli, víte? Děkuji za otázku a musím říct, že si to dovedu představit, protože v 68. Moji rodiče, protože byli, nebo 69. v té době, kdy to ještě šlo, bylo možné, tak velice silně uvažovali o emigraci. A já jsem v tuhle tu chvíli, bylo to opravdu na vážkách 50-50, tak já jsem mohl teďka žít v Mnichově a mohl jsem prostě dělat něco úplně jiného, než dělám.
možná to souvisí s tím mým pohledem, prostě spíš se cítit Evropanem než Čechem, takže dovedu si to představit velice, velice dobře a nedovedu samozřejmě zhodnotit, jestli, jak bych samozřejmě reagoval, jak bych se koukal zpátky nebo z toho Německa na tu naši českou kotlinu. Pravděpodobně bych to cítil jako mnoho jiných, kteří tam emigrovali. Někteří z přátel mých rodičů tam právě v tom Německu zůstali. Naši teda nakonec to přehodnotili, kvůli rodině, kvůli rodičům jsme zůstali tady. Takže já vím od těch známých, s kterými jsme se posléze, když to bylo možné, setkávali případně z nějakých tajných dopisů a podobně komunikace, že samozřejmě ten život tam byl úplně jiný než u nás ve svobodě, ale potom tam přišel vlastně ten jiný aspekt toho stesku po domově a myslím si, že ty kořeny prostě tady zapuštěný mám, i když tady se cítím být Evropanem. Takže ano, dovedu si to představit, že bych žil někde jinde. Jazyková bariéra, která tenkrát asi by bývala, byla snadno smazatelná. Dneska samozřejmě je větší, takže dneska bych asi do té ciziny neodešel, ale dovedu si představit, že bych tam byl a myslím si, že spousta mých vrstevníků, vlastně, kteří tam dneska jsou, tak by to asi cítili podobně. Děkuju za tu poslední větu. Měl jsem zejména na mysli v minulých 30 letech po revoluci, jestli vás to napadlo. Zajímá mě v době, kdy si myslím, že žijeme opravdu v neobyčejném a historickém blahobytu a v komfortním prostředí zejména, v krásné, bohaté, ale zejména bezpečné zemi. Jestli vás, pane inženýr, děkuji, ale i vás, mladí, jestli nenapadlo náhodou, že by někde mohlo být i lépe. A tím bych se vrátil k tomu pocitu evropanství. I za tenhle názor vám velice děkuji a hrdě jako křtěný katolík se k té myšlence hlásím. Evropanství dodávám spíše západoevropanství. Děkuji, já se zeptám tedy za vás Vojtu, poněvadž on je hudebníkem a v té hudbě živit se tou hudbou a on se jí živí, je docela těžký, hlavně z pohledu naší malé země. Prosím, Vojto. Tak já jsem měl kdysi takový sen, že bych chtěl studovat a žít ve Francii, někdy v 15 letech. Ale postupně jsem zjistil, že to je velmi obtížné a že ta konkurence je obrovská, mnohem větší než třeba u nás. A takže představit si to dokážu, ale znamenalo by to proniknout mezi ty hudebníky, je to mnohem obtížnější dostat se v zahraničí. Děkuji a teď přeskočím na starší generaci rodiny Macháčků a zeptám se jich, jestli chcete něco dodat nebo sdělit nějaké pocity, které máte z toho dneška. Prosím, Ivano. Já bych chtěla opět zažít ty pocity v 89. po revoluci, jo, jak nám bylo, jak jsme se cítili, a ne, aby jsme se dostali teď do, no, tak se nám tíž dejchá, to je všechno. Pavle? No, já bych, někdy jsem takovouhle debatu neabsolvoval. No, lidi by si měli vyměnit názory, měli by se vždycky dohodnout předně, protože když se nedohodnou, tak je škoda vždycky na všech stranách, na obou stranách. A potom chtěl bych říct o tom evropanství. A co pak žijeme v Asii, nebo když jsme v Evropě, tak jsme Evropani, jo? A to, že jsem Čech, to je ještě velký plus, že žiju v té naší republice. Děkuji. Tak já si myslím, že jako první pokus to považuji za velice vydařený, aspoň zatím. Jestli je někdo, kdo by ještě něco chtěl dodat nebo zeptat se, možná i z publikum se taky zeptám. Máme tady ještě určitý lidi, jestli chtějí něco říct, tak se ptejte. A jinak vám všem chci každopádně hodně poděkovat. Ještě se zeptám, je někdo, kdo by tady ještě chtěl něco dodat, říct, kritizovat, opomínkovat? Že já.
poslední větu, jestli dovolíte, jsem strašně rád, že v téhle zemi nás rozdělují pouze názory a vzdálenosti a nikoli v pěsti a zbraně, jako v jiných zemích z podstatné části světa. Paní Naděžda jistě ví, o čem mluvím. Děkuju nám Čechům. Že vám taky všem děkuji. Sedíme tady v zasedací místnosti krajského úřadu v Českých Budějovicích. A i když jsem tady úplně poprvé v životě, dokážu říci na základě této zkušenosti, ne, že tak nejednají, ale pokud by všichni politici mluvili mezi sebou tak konstruktivně a hezky, jako my jsme dneska mezi sebou mluvili, myslím si, že by tato země skutečně byla tím rájem na zemi. Děkuji mnohokrát.